Já vždycky říkám dášence, že ono to ví, já se hrozně rád dívám na filmy, ale říkám tak samozřejmě s nadsázkou, musí tam být aspoň jeden mrtvej, jinak mě to nebylo. Tady jich je teda úžasný. Je to taková opravdu veselá písnička. A možná, že ji znáte, zase jsme ji hráli na Čundrech a já jsem až teprve nedávno zjistil, že ji napsal Petr Mne. Pak jo. No, hned ty chmury, no tak ta o tom Vilném pánovi s tím, myslím, jsem dala tam vrátá, že tam nebyli mrtví. Učí se točí kolo vedle mě, učí se točí, já jsem v tom nevině. Točí se kola, voda vzduchem padá, tomu mlejnu ukazuju záda. Točí se kola, voda vzduchem padá, a tomu mlejnu ukazuju záda. Mlejně žila překrásná dívka, a já jí měl v úze, tu se moc rád. Měla modrý oči a černý vlasy, jednu vadu, že nechtěla mi dát. Měla modrý oči a černý vlasy, jednu vadu, že nechtěla mi dát. Nechtěla mi dát ani políbení, nechtěla mi dát ani hubičku, proto jsem jí musel, topit v rybníčku. Proto jsem jí musel, topit v rybníčku. Se dcera domů dlouho nevracela, otec mlinář starost o ní měl, poslal za ní mládka, pouknout se co dělá, poslal za ní mládka, aby za ní šel. Když tam mládek přišel, zrovna topila se, Jelčka bílá o pomoc prosila, pomoc jí však nemohl, kosa byla ostrá, jeho mladý čelo brzo trefila. Pomoc jí však nemohl, kosa byla ostrá, jeho mladý čelo brzo trefila. Když se mládek s dcerou dlouho nevraceli, přišel se sám mlinář o dceružce ptát, když okola mlýnský na prach rozemleli, řekl jsem si, hochu, musíš na cestu se dát. Když okola mlýnský na prach rozemleli, řekl jsem si, hochu, musíš na cestu se dát. Točí se kolo ve mlejně, já jsem v tom nevině. Točí se kola, voda vzduchem padá, a tomu mlejnu ukazuju záda. To byla dobrá, ne? Zadupej. A jdeme do finále. Máš-li radost a víš o tom, křič ahoj! Máš-li radost a víš o tom, křič ahoj! Máš-li radost a víš o tom, řekni nám to aspoň potom. Máš-li radost a víš o tom, křič ahoj! No, on hrál tuhletu písničku v Arpidě. Víte, co to je za instituci, že jo? Tam jsou postižený děti. A teď on začal, máš-li radost a víš o tom, zatleskej, zadupej a podobně. Ale ty děti prostě některý fakt jako měli čin. Bylo to takový dost jako nabrutál, no ale písnička je to hlok. Což byl, ten kapelník, ten umřel, pak tam hrál kytarista výborný a jeho sestra Maruška. Já mám takový pocit, že ta písnička je nějaká prokletá, protože ta Maruška se zbláznila, potom se dostala k smrti. Jediný normální, který zůstal, je ten kytarista, ten bratr, a ten říká, že už tuhle písničku žije, která nebude. A písnička, píseň o nejbližší vině, na kterou právě napsal Vaj, překrásnou melodii. A
Je to strašlivá síla ukrutná. Dokonce kousek tohodle, této básničky zazněl ve filmu Kawasakiho růže, jestli jste viděli. Já jsem viděl zrovna tu pasáž, kde Kukura, který tam hrál nějakýho zloducha, já vůbec nevím, o co tam šlo, pak se někde zpovídal ze svých hříchů, který provedl, a tam citoval kousek této básničky. A protože jsem znal tu písničku, tak jsem mi zakrýhle půpeny. Tak já vám ji s dovolením zahraju. Ale... Marně prosil, kamenuj. Prosil, ale neuprosil. Bál se, ale neubál. Studánka je plná krve. A každý u ní jednou stál. Na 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 na. Pracně, že kryl je nepřítel státu, to nemohli pochopit, jako jsou to písničky. No nicméně, prostě to tak bylo, takže jsme si s tím taky užívali kvůli písničkám a absolvoval keramickou školu v Bechyni. A to jsem vám chtěl říct, protože stejně jako Miki Rivola, který absolvoval keramickou školu v Bechyni a oni byli skoro spolužáci a znali se. Miky Rivola je náš kamarád, normálně. A oni z toho Kladna, víte? Možná hraje si na slunce s nebesem. Jež nikdy neuvidí, ač jí bude dřát. Pohádku o dolících dáků. A o třech zlatých jabloních. A taky o lásce, již v černých květech máku přivezu jezdce.